On najde mě, vole. Výborně. Já nechci, kamo, ty americký lesy, já tak nemám rád, ty vole, za ty český lesy, ach jo. Já budu bečet. Slabochu. Tak pojď, pejsku. Jak tě přivolám? Tak ty vole! Počkej. Ne! Počkej! Ne, to... A nechtěl! Pojď, pojď! Pojď, chcete! Já bych chtěl, aby se skutálel jako úplně. Jo, dokopal. Jsme tam. Čekám na signál. Ten stále nepřichází a tak čekám dál. Letím ke hvězdám. Ve dne je nevidím a v noci nevnímám. No! What the hell? Oh my god! Okay, quick! Let's go! The money's in their carry! Hurry up, partner! Got a whole lot of chat, man! Damn! Můžeš přestat běžet na místě. I'm in danger. Já furt zapomněl, že hru na těžkou obtížnost, ale že... Ty píč! Ty, já jsem se posral. Opsa. Já bych ho řekl... Já... Ty vole! Tady až je vjeb na to. OK. To... To nevypadá vůbec dobře. To je vejška. Počkej! Ty vole. Tak to bylo těsný. Skabí, já mám asi 250 a to je do bad karmu. Aj, do prdele! Srazil jsi mi koně. Chat, jenom dám upozornění, že toto je poslední díl Best of the Week. Teď budeme dávat klipy jednou měsíčně, takže nemám to se čeho bát, prostě klipy budou, ale od teďka budou jednou měsíčně, takže tak.